Milí studenti, nyní si představíme způsoby, jak naplno pracovat s EDS i z domova. Pokud se nenacházíte v univerzitní síti, tedy například pokud nejste v knihovně nebo připojeni na EduRoam v prostorách Ostravské univerzity, je nutné se do EDS přihlásit přes takzvaný vzdálený přístup. Nejjednodušší možností je do EDS se přihlásit. Když jste mimo síť OU, vyhledávač vás k tomu sám vyzve. Pak stačí zadat údaje stejné jako do portálu, potvrdíte souhlas a můžete začít vyhledávat.